všichni známe planetu Uran. Planeta Uran není prstencová planeta, ale je to opravdu tak. Planeta Uran je prstencová planeta. Sice ten prstenec nejde vidět, ale doopravdy tam je. Na tomto obrázku si toho můžeme všimnout. Uran je také nejstudenější planeta v naší slunečné galaxii. Je to kvůli tomu, že je nejdál od slunce. A proto je samozřejmě modrá. Na Uranu si můžeme všimnout světle modré barvy a občas i tmavě modré barvy a vědci zjistili, že i na planetě Uran dokáže být tyrkysová barva. Dokonce už to i někdo natočil, nějaký kosmonaut. Tak doufám, že jste si něco dozvěděli o planetě Uran. Pokud vám video líbilo, dejte ten like, odběr a pokud ještě nemáte u mě zvoneček, tak se ho tam dejte, protože video od teďka vychází opravdu často. Takže doporučuji vám si dát zvoneček, pokud nechcete, tak nemusíte, a když tady bude hodně lajků, tak budu mít extrémně radost, potěší mě to, a pokud tady tolik lajku nebude, tak se z ničeho nic, furt se bez míru, bez obleku a dálkových nedostatků kyslíku. Takže uvidíme se u příštího díla a zatím čus!